Mohamed Ihataren je sáskou pražské slávě na nejistotu, ale kdyby to vyšlo, mohl by to být jackpot. O tom, jak se dívá na pokus fotbalově resuscitovat Fedenu někdejší největší talent nizozemského fotbalu, hovoří ve speciálním videorozhovoru rozhovoru bývalý slávistický záložník Josef Hushbauer. No je zjevné, že Slavia nicméně toho kreativního hráče schání, protože poměrně v tichosti angažovala 21-letého Mohameda Ihatarena. Je to bývalý velký talent, který se objevil dokonce v Juventusu z Nilozemska, ale už rok a půl nehrál soutěžní zápas. Dokonce se psalo o jistých petkách z mafí. No, ze Slavie se nesouhlasí, že když se tenhle projekt povede, tak takový hráč tady možná ještě nebyl. Jak na vás tenhle tak působí? Je to z jakou pohledu třeba risk? Tak nebo ne? Je to risk, určitě to je risk, podle mě. Jako ten, ten, hráč má určitě kvalitu, jinak by nebyl tam, tam kde byl, jinak by tady, tady, v těch jako top týmech, kde všude byl, jako mládeži, tak by, by ho tam asi jen tak nevzali. Na druhou stranu asi charakterově to úplně nebude takový hráč, který, který, si myslím, že Slávě se na to zaměřuje hodně, jo? který chce takový charakterovní hráče. Že jo? A, takže mi to překvapilo s touhle minulostí, že vůbec Slávě přivedla takového hráče. Na druhou stranu asi třeba mají trošku jiné informace, jak od hráče, tak třeba i od nějakých těch jeho agentů a celkově. A pokud ten hráč byl zadarmo, což jako teď nevím, jestli byl zadarmo. No, on vlastně přicházel jako, jako, volný, hráč, volný hráč. Takže takže vlastně tu slávy se dá že to nic nestojí, určitě nějaký asi plat, určitě, ale, ale třeba tam jsou dohodnutí na nějakým, jakoby, že, o, že nejdřív se pak bude muset moc ukázat, dostane třeba lepší smlouvu a uvidíme. Jo? Já jsem jako na to hrozně zvedavý, protože se o něm psalo hodně, že to je velký talent a teď záleží, jak akorát ho vlastně své slávy dají dokupy, jak dlouho to bude trvat a hlavně on, jestli on bude chtít se jako napravit to, co se vlastně odehrálo vlastně v minulých letech a jestli bude mít chuť Pokud by se to slávy povedlo, hráč by měl takovou tu chuť, který by se chtěl jakoby takový ten restart, tak třeba ano, pro tu slávy by to mohlo být jako zajímavý. Já jsem na to jako zvědavý. No na nápravu, řekl bych, podobných hráčů je expert Zdeněk Houštěcký. Celá excentrický asistent, tak nemůže tady narazit kosa na kámen? No, tam je jako výhoda možná to, že Zdeněk Uštecký moč neumí jako asi anglicky jakoby jazykem, takže, takže on, mu as, on mu nebude rozumět ten, ten, já nevím, jak se jmenuje ten. No, ten. Je to složité, nesmíš i hataren, nesmí sám udělat chybu. I, notaren. I notaren, Takže, takže to pro něj bude jako rád, že, že on mu jako nerozumí na druhou stranu záleží, jestli on si ho má, jakoby po to, tak uh, vím z něho už vždycky, jaký on má jakoby přípravy, jak on jakoby umí připravit hráče, když individuálně jít, takže vím, že když ho dostane na starosti on, tak věřím, a on bude teda chtít, a tak věřím, že, že, že on je schopen ho jako na to dobře připravit. Jo. I když už vím taky, že zde na tom není už zdravotně dobře, už taky není nejmladší, jo. takže asi už s tím běhat nebude, jako běhal ještě s náma třeba, takže, ale bude třeba za ním mezi na koleno a bude mu nadávat. Třeba. Naučí se nějaký slovíčka. Ještě. no. ale není v tomhle potřeba u Zdeňka už aby, aby viděl bezpomínečně, že ten hráč opravdu chce? To určitě je to. Jako kdyby viděl, že, že, se mu nechce, tak buď ho zbije. <laughs> Natá se samozřejmě. A, I bez ní teda. Možná i bez ní. A nebo prostě řekne, ale s tím já dělat vlastně nebudu, tomu nechce, prostě to, to nám je prostě zbytečný, jako to, takovýhle hráč, Ale to já už si myslím, že si myslím, že už s tím museli mít daleko větší pohovory, už předtím, jak by ho asi nedělali. Mm. Takže už museli mít zkusky učit s tím hráčem, jako dřív a nastínit to i tomu hráči, jako co čeká a učit museli mít nějaký plán, protože to není tak, jako, hele, tenhle ten je, byl dobrý, to jo, zkusíme ho. Mm. Myslím, že takhle asi slávě určitě neuvažuje a myslím, že to byla otázka určitě nějakých větších jako setkání a určitě větších pohovorů. Protože si myslím, že Závěr není takový ten, ten tým, jako který by fakt vzal až takový risk, že by si řekl, ale musíme to, když to nevíde, tak co? No, tak co? Nevím, myslím si, že to takhle teda určitě nebylo a myslím si, že určitě tomu něco určitě obětuju. Mm -hmm. a co je podmínkou toho, aby zahraniční hráč pochopil styl a přístup Zeňka Ušteckého, který, který je velmi specifický. Čeští hráči to možná většinou beru až teda na některé výjimky bych řekl, tak co je potřeba pro to, aby to fungovalo u cizince, který možná vůbec neví, co očeká, nebo bude možná překvapený? Jo, tak určitě to bude složitější ta jazyková bariéra, což asi tam budou nějaké překvapení, které jim bude to, ale už teďka určitě je důležitý to, aby viděl tu snahu a aby viděl prostě, že on chce. Když uvidí, že ten hráč chce, tak já si myslím, že vždycky se Zdeněkem budete v pohodě, protože on uvidí tu snahu, vidíte, že prostě chcete tomu týmu pomoct a, a necháte si říct, i, i co je špatně. Jo? Občas jako se i pohádáte, protože každý má samozřejmě jiný ná, názor, což je normální, ale tam hlavně je to prostě vidět tu, tu, tu snahu. No. Mělo mm -hmm. o to, aby ten cizinec pochopil, že on to jako asi nemyslí špatně, ale některé ty projevy můžou být což je zase druhá, pro což, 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 je zase druhá, to je zase jako musí jakoby říct jakoby jemu třeba, že on to tak jako úplně nemyslí, že to musí zase tak brát, tak mu to zase musí vysvětlit určitě i takhle mm -hmm. z té druhé strany. No.